jsou i takhle, co jakoby se drží na domovém dítě. No, no, no. Tak, a pak jsou ještě ty, co vidí nad kolama, proto kolama. Ona vlastně teďka jakoby dost nima ledete a otáčí se zase na start. A teďka, když se vidíte, to malinko se vidí, tak ona asi má další na start. Ta trvací pozice vypadá vždycky, že se ještě tak skopí dolů, takže my vidíte.